že velmi blízko. Ne? A i včera bylo tak. Není velmi blízko. To už se dotýká. Za to, že je tu novou, tak bude mít to. No jasně. Tak. Borná! Jo? Hej! Hej! Jo! Jo? Ušel, ne? Mhm. Ah, jsi ho. Tak se hodila a zadvínilo. A bordel a nelidí dá všechno do toho kousání. Viditelně. Výborně! Super! No, ty jsi hra!
Tam je jeden revír, ale nechci všem, hej? Ale ta malá, to je taky svojím bovem. Tady je pan Duka chodí barvu nejvíc. Revír! Takže bych chtěl už říkat, že špes lidi přijde ukrajence. Jo, můžem? Dáme ještě dvě, jo? Jo, hej! Dobře. Dobře.